Krásný den, dámy a pánové. Dnes vás s Jančou Vlkovou. Krásný den. Vítáme u prvního webináře podzimní sezóny, tentokrát s názvem Co by vám nastavení v preview nemělo chybět. Když se s se seznamujete na prvním školení, tak se nastavují hlavně takové ty zcela věci pro to, abyste mohli prodávat. A my se podíváme dnes spolu s Jančou na ty věci, které by vám nastavení, jakož název dnešního webináře napovídá, neměly chybět. Můžeme se na to jen rovnou vrhnout, ať to nezdržujeme? Dobře, určitě. Tak já jsem si vlastně připravila několik témat, mm -hmm. vlastně kde a co, jak hlavně v Preview najdeme. A začneme obecným nastavením, když zaškoluju úplně nový hotel, tak to je takový to alfa omega, co děláme, aby vůbec jsme mohli vlastně vytvořit ten profil na Preview a zároveň, abychom mohli začít mm -hmm. prodávat. Tak, jak už nám o ozubené kolečko napovídá, tak v ozubeném kolečku vždycky najdeme nastavení, ať už nastavení plachty, nebo nastavení jednotlivých modulů, ale takovéto obecné nastavení najdeme nahoře v panelu v modulu nastavení. První, čemu se budeme věnovat, je vlastně obecné. To znamená, když půjdeme do nastavení hotel obecné, tak tady se nám otevřou lišty a hned ta první je ta, co nám napovídá to, co bude ve voucheru v potvrzení. Jo, takže já bych vám vždycky řekla kde to nastavíme a kde to a kde bude to vidět. To bude. Takže první je vlastně nastavení potvrzení rezervace, takže třeba já tady vidím, že takto se mi zobrazuje mapa ve voucheru, což nechci, je to takový nic nevypovídající vlastně, kde ten hotel sídlí. Takže, takže si doporučujeme přiblížit. Doporučujeme si přiblížit tak, jak chcete, aby vlastně klient v tom voucheru, v tom potvrzení tu mapu viděl. Tak, kde by to mělo být? Řekněme takhle, uložím. Zároveň si v tom obecném, Uh, nastavujeme, když přejdeme nahoru, čas příjezdu a čas odjezdu. Jo? Takže s tím se setkám často, kde to mám obecně nastavit, vlastně kde se to propisuje v tom potvrzení, tak je to zde. Jo? Tím pádem to nastavuji i pro rezervace, uh -huh. takže automaticky tam bude, že vlastně check-in je od 11 hodin, uh -huh. check-out je v 10, ale můžu u každé jednotlivé rezervace si to prodloužit. Když máte automatizovaný provoz, tak to samozřejmě prodloužím a tím se mi prodlouží uh -huh. i ten platnost spinu. Tak, a fakturační údaje, fakturační údaje, zde se propisuje všechno vlastně do dokladu, jo, do jakéhokoliv dokladu, takže zde si určuju, vlastně přiřazuju bankovní účty k těm fakturačním údajům, k tomu provozovateli a zároveň si sem dávám logo. Mm -hmm. To logo bude vidět jak na faktuře, tak vlastně v potvrzení, když tady mám nějakou fakturu, tak jo, já ho tady zrovna, tady, jo, tak to logo mm -hmm. bude vidět tady vlastně na faktuře. A zároveň to bude vidět opět ve voucheru v potvrzení. Může se tam přidat i podpis, mm -hmm. jo, protože se mi stávalo, že třeba hoteli, že si a, faktury vytiskli, a, orazítkovali, podepsali, naskenovali a tak dále. A rovnou neposílali. Takže já si tady ve fakturačních údajích nastavím podpis, mm -hmm. jo, můžu si tam dát, já jsem to dala trošičku malým a elektronicky, ale můžu se to rovnou s razítkem dát a, a pak by to... A vypadalo vlastně každá faktura takto, včetně podpisu, včetně razítka. A já můžu dát pouze vlastně odeslat doklad z prévia a mám to zaznamenaný v komunikaci, v rezervaci a nemusím sledovat foutluku, poslala jsem, neposlala. Hned vidím v préviu, že jsem fakturu poslala a poslala jsem ji vlastně vlastně i podepsanou. Tak, další jsou kontakty. Uh, kontakty, tady si vlastně opět hlavní e-mail a, uh, a telefon Bere do potvrzení, mm -hmm. bere do voucheru a zároveň stejně jako adresu naší. Mm -hmm. Takže když bych si vytiskla nějaký voucher, půjdeme do rezervace, dáme si vytisknout voucher, tak tak tady vlastně ty veškeré kontakty, včetně té mapy, mm -hmm. jo. včetně úvodní fotky. Včetně úvodní fotky, tu si ještě ukážeme v tom nastavení obecné. Tak já si ten voucher schválně nechám otevřený, abychom mm -hmm. mohli. Takže to je v kontaktech. Často se ptáte, že třeba e-mail provize chcete pouze jeden nebo chcete jakoby na dva a že vám to třeba někdy chodí na, více. Tak to, co vám chodí na více, až upozornění opravdu před tím, že jste třeba ty provize neskontrolovali mm -hmm. do určitého mm -hmm. data. Takže nebuďte jako první, vám to přijde sem. Já doporučuji třeba ty provize si kontrolovat průběžně. Jo, jednou za jenom. Brali jsme to v reporte, prostě přehled provizí, Kouknu se vždycky z bydlel, nebydlel, ať mm -hmm. vás vlastně nemusíme my urgovat a pak to neposílat prostě na všechny adresy, které jsou v préviu zadány. Tak, to jsou kontakty. Potom bychom přešli k bankovním účtu. Zde si tedy uh, přidávám bankovní účty, ať už eurové nebo korunové, a můžu je napárovat vlastně jak FIO banku, tak komerčních banku, tak českou spořitelnu. můžu mít automatický mm -hmm. import. Jak ten automatický import vlastně uh, uh, nastavím, mm -hmm. najdete u nás na help.previo.app. A tady, když si zadáte jenom třeba uh, česká spořitelna, automatický import, tak my tady máme velmi jako pečlivě zpracovaný manuál, který vás bude odkazovat právě na rozhraní té české spořitelny, co v extranetu české mm -hmm. spořitelny, vlastně zadat, co potvrdit, oprávnění. A pak už, jo, úplně přesně, krok po kroku, a pak už se zpátky dostáváte k nám do nastavení toho importu. Ale když tak, kdybyste se s tím uh, nastavením nevěděli rady, tak určitě můžete využít naši zákaznickou linku. Stoprocentně, protože automatický import znamená, že vlastně jakákoliv platba uh, přijde na účet, uh, týká se prévy a tak to vyhledá podle vlastně uh, částky. Hmm. Uh, částka a variabilní symbol musí spáruje souhlasit jo, a spáruje se mi to. Pokud je zálohový list vytvořen, tak se mi vytvoří daňový doklad za přijatou zálohu. Pokud není vytvořen žádný, tak se vytvoří podle toho, co mám vlastně nastavit dokladu, k tomu se dostaneme. Tak, jak ho nastavit? Tedy půjdete si do naší dokumentace, ale jinak tady máte ikonku nastavit import a tady je to přesně, jak vás to navádí. Vy si můžete říct, jestli budete chtít jenom vlastně... Tu integraci, to propojení a pak si budete manuálně stahovat ty mm -hmm. platby, anebo jestli si dáte používat úplně automatický import, což znamená, že každou hodinu kontrolujeme účet a vlastně párujeme. Tak, pokud je, to, uh, pokud je to nastavené, tak si dáte otestovat nastavení a ono vám ukáže, hodí vám to buď chybu, anebo že nastavení proběhlo v pořádku. Potom vlastně nad tím máte nastavení toho importu jako obecně. Pokud mám zálohový list, chci automaticky vystavovat doklad za přijatou zálohu a navázat ano. Chci klientovi odeslat e-mail s potvrzením o přijetí platby ano. Chci změnit stav, že třeba jsou hoteliéři, kteří používají obce jako potvrzení rezervace, ale nevím, jestli mhm. přijede. A jsou hotely, kteří používají obci jako ten, kdo nezaplatil obce, až zaplatí, bude potvrzeno. Bude Takže přesně tento stav to mění, že výchozí je pro mě obce, jakoukoliv rezervaci vytvořím, pošlu předpis platby a jo, nebo pošlu zálohový list na skupinu. A až, až bude uhrazeno, mně se sám automaticky vytvoří daňový doklad a změní se mi rezervace z, mm -hmm. a, po, z obce na potvrzeno. Tak. A zároveň, jestli chci zobrazovat QR kód na dokladech a ubytovacích voucherech. A, toto si zakliknete. A co je důležité, protože a, někdy mi klienti volají, že ten QR kód tam nemají, tak je to mm -hmm. z toho důvodu, a, třeba pro, plat, pro předpis platby, tak je to z důvodu, že jim chybí IBAN nebo SWIFT. Mm -hmm. jo? Tak, a, to je nastavení obecné. Potom máme nastavení vybavení. A, nastavení vybavení, to se zobrazuje zejména právě na a na českých portálech, pokud máte napojení na hotel.cz, hotely.cz, penzion.cz a tak dále, tak vlastně oni si to berou od nás. Uh -huh. Protože my jsme pro ně externitem, tak oni si od nás berou tyto uh, piktogramy, bych řekla. jo, Ale samozřejmě, i když mám domácího mazlíčka za cenu 150 korun, tak je to piktogram, který vlastně bude vidět v tom vybavení, uh -huh. bude v tom vidět v tom popisku, ale já stejně si udělám službu, kterou si klient jako bude dokudovat za 150 korun. Co je ale důležité u toho vybavení, je přijímáme typy elektronických pladeb. A protože čím dál čím častěji nyní hoteléři spolupracují s Benefit Plus, jo, s různýma Sodexo a tak dále, benefitníma kartama, tak aby se mi zobrazovali v platbách, tak vlastně potřebuju, jo, potřebuju si je zaznačit tady. Pokud máte nějaký nový typ, klidně se nebojte a pošlete nám požádat o nový typ a my ho tam přidáme. Já to uložím a jenom vám ukážu, kde se mi to zobrazí. Tak, pokud mám nějakou rezervaci, jdu do účtu, vytvořila bych doklad, dala bych, že platí terminálem, mm -hmm. tak tady jsou ty, tak ty... ty... Jo, takže pokud je tam mám, tak si vlastně, tak se mi tam nabízí. Mm -hmm. Vrátím se zpátky, takže to máme nastavení hotel vybavení, nezapomenout si zaškrtnout ty piktogramy a hlavně přijímáme ty, ty, ty typy elektronických pádů. Teď se dostáváme k té fotogalerii. Fotogalerii, já doporučuji mít vlastně fotogalerii připravenou pro každou kategorii pokoje. Mm -hmm. Pokud mám co kategorie to pokoje jednak u jedný, tak o to více vlastně mít to ke každému jednotlivému pokoji. Mm -hmm. Dále k balíčkům pobytovým a a dále ke službám. Jo, takže mám tady službu masáž, Přidám si masáž. Pokud budu chtít, tak vlastně přidávám novou fotografii přes plusko, úplně jednoduše. Pokud chci některou z těch, co už mám nahraný, tak si dám zpráva nahraných fotografií a tady vlastně vidím všechny. Upozorňuje mě to vždycky vykřičníkem, v jakém formátu má být ta fotka, v jaké velikosti abych si, jo, pokud je červený vykřičník, tak se vám mm. jakoby nezobrazí, pokud je takhle oranžový, tak je to spíš jenom jako doporučení, že by ta fotka měla být v lepší kvalitě, nebo respektive v lepším rozlišení. Mm. Tak, takže já doporučuji mít úplně vlastně na každou službu, kterou chci prodávat jako upsell, na každý pobytový balíček a, a zároveň na každou kategorii pokoje Jenom přesouvání rychlosti mezi fotografiemi. A měním pořádník, kterých se řadí. Který tak, co ještě zmíním, tady vidím, že mám vykřičník, teda mám křížky, že to není profilová fotografie. A když jako si udělám, tak tady vlastně se tak co z toho bude profilová fotografie. A to, co bude profilová, je ta, co se mi zobrazí. dáme tady na voucheru. Tak. Takže to je fotogalerie, tam se, tam není vlastně co. A kategorie hostů. Kategorie hostů si zde vlastně nastavuji, jestli mám dospělého studenta dítě. A někdy mi hotelíři říkají, ale my nemáme žádné slevy pro děti. Mm -hmm. To nevadí. Jo, děti jsou osvobozené od poplatku. To znamená, já bych je tam dala ze dvou důvodů. První, právě, že pokud máte tu kategorii že klient vybere na webu že je to dítě 4 až 15 let mm -hmm. tak se mi automaticky očkrtne poplatek z pobytu mm -hmm. a, a za druhé já si takhle můžu filtrovat uh, klienty aby... kdo ke mně je přesně tak že vlastně když půjdete do reporty manažerské reporty a dáte si tam přehledy tak já tam vidím počet hostů jo. A z toho, kdo, kdo byl? V jakých jo, takže já, já si můžu říct, aha, jezdí k nám prostě seniori v září, a nejvíce prostě pátek a sobota mm. a tak dále. Takže já si i potom můžu vlastně marketingově nebo tu segmentaci klientely i podle, podle toho vlastně podívat na to podle těch kategorií hostů. Co je novinka nebo novinka už je to nějakou dobu, že my jsme dřív mohli vlastně slevu za to dítě, pokud mm -hmm. ho chcete, pokud mm -hmm. ho slevu chcete dávat pouze procentem mm -hmm. a nyní můžeme nově částku. Jo, takže absolutní hodnotou dám si, že sleva za dítě bude 150 korun. Tak. Takže to jsou kategorie dětí. Dále máme nastavení hotel pokoje, tak to je nejdůležitější, když začínám vytvářet profil a říct si vlastně ten koncept, jak budu prodávat. Já i doporučuji, když máte třeba byt jenom, uh, mám 25 dublů a z toho dva, uh, dva z balkóne. Uh -huh. Tak ty dva z balkóne můžu pět separátní drogy. Takže můžu to prodávat zráž, nebo mám propojené rodinné pokoje a tak dále. Takže já doporučuju si vlastně promyslet uh, řádně ty kategorie a potom každá ta jednotlivá kategorie má svoje identifikační číslo a to identifikační číslo je zase důležité pro dvě věci. Jednak napojení na OTAs, na hmm. uh, portály, jako je Booking, Expedia, HRS a tak dále. Takže vy máte profil na tom daném portálu a my vlastně mapujeme čísla daného, uh, v daném portálu tu kategorii, která se tam nemusí jmenovat dvouhluškový standard, tam se to může, může jmenovat úplně jinak, úplně jinak luxury, bed a tak dále. A u nás se to jmenuje i pokoj, takže náznáme identifikační čísla. A další věc, a za mě důležitá, a taky se na to často vlastně s tím setkávám na jednáních, že byste chtěli ty kategorie vlastně Airplusko prodávat různě mhm. no, na tom webu. To znamená, já mám hotel, který má chaty, mhm který má, nebo mám hotel, má k tomu ještě chaty mm -hmm. v lese a má k tomu ještě glamping a má k tomu ještě uh, já nevím, stany. Takže chtěl by vlastně ty kategorie to Airplus prodávat separátně. separátně. Takže vy právě parametr, pokud přidáte toho daného pokoje, tak to bude Airplus pouze pro ten daný pokoj. Mm -hmm. jo, takže já si můžu dát třeba do, do webu a dva Airpussy a jedno bude na štalpác, na prostě parkování pro karavany a druhý bude prostě na hotel a mm -hmm. apartmány. Tak, takže tam jsou důležité vlastně ty kategorie. Napravo, jo, takže nalevo, já vždycky tak upřesňu, nalevo je to, co vidí klient na Airposu, mm -hmm. napravo je to, co vidím já. A pokud jsem hotelier, mám prostě třeba 70 pokojů a mám novou recepci, tak tady doporučuji si klidně, abych tady nemusela mít jakoby, uh, zvlášť, tafle, kde mám, kdo má vanu, kdo má výlet a tak dále, mm -hmm. aby recepce i hned, když mi někdo volá, viděla, aha, mám pět pokojů zvanou, mám. Tak já si to klidně zadám sem. Takže já bych si dala vývaná, uh, vana, uh, parking, uh, balkon, uh, uh. cokoliv. Jo. Tak, a tady to nemusím dát v jazykových mutacích, pokud teda nemám jazyční jako, um, uh, Přesně jo. tak, ale, ale tady jo. Takže já to doporučuji vlastně a to si řekneme všude u toho nastavení. U služeb, u kategorií. Všude si dávejte. Když budete ne. zadávat vlastně tu danou kategorii, tak kliknout na vlaječku a tam si zadat vlastně všech jazykových mutacích. Protože na to se často zapomíná, ten profil se rychle vytvoří a, a ono ani při tom školení, ani hodinu se tohle všechno nestihne. To bohužel je na tom hotelierovi, aby si potom ty překlady udělal, ale zmiňují to, protože pak se to klientovi objeví. Není to, jako když je to double, ne. tak je to jasný double, ale když jsou to takový to, že tam chcete, že je to apartmánový provoz, já na tom apartmánu chci něco zdůraznit, je mm -hmm. to s rozkládací pohovkou, s výhledem a tak dále. Takže nezapomínáte, mm -hmm. dá to i v jazykových mutacích. To samé tady, to samé tady popisky. Jo, opět rozkliknu vlaječku a překlikávám se na jednotlivé jazykové mutace. Jo, Ale nebojte se, když to bude němec, přijde mu to anglicky. Mm -hmm. Tak. A tady si vlastně určuju. Já zatím u té kategorie si klidně můžu dát, jestli chci nabízet nebo nechci nabízet online. Přitom vytváří si třeba zatím to nezakliknu. A můžu mít i pokoje, které mám jakoby separátně, které nechci nabízet online, ale chci je mít z tak. A vybavení objekt piktogramy, když si otevřu R, jenom abychom viděli, tak vám budu paralelně ukazovat, kde se to. Kde se to zobrazuje? Zobrazuje. Tak, jo, takže vlastně tady, když dám zobrazit popisky a vybavení, tak to je přesně vlastně ten popisek a piktogramy. Mm -hmm. A tady pozor, nemíchat s těmi popisky. A vybavením pokojů, o který jsme se bavili na začátku, ty jdou čistě jenom na české portály. A pokud ty chcete mít takhle pěkné piktogramy nastavené v R, taky nastavete nastavujete přesně tady. Tak. Uh, takže tady jednotlivé kategorie. Když budu chtít přesouvat, a to se taky děje v průběhu toho, že mám hotel a řeknu si, tak na z prostě uh, z jednoho standardu, z té trojky uděláme uh, superior, tak si tak vytvořím samozřejmě. A jenom dám přesunout pokoj a dám dvoulůžkový tři dám do dvoulůžkový superior. Přesunu? Jo, nemusíte nám kvůli tomu volat, nejde jako nemapujeme novou kategorii. Pokud bych ano vytvořila, že to bude superior, ale uh -huh. úplně zcela novou kategorii, tak tu zcela novou kategorii vytvořím i na Bookingu nebo na jiném, OT, jako na jiném portálu a zavolám nám to uh -huh. nebo napíšu na supportzavenáč ale pokud je to, že pouze přesouvám pokoj, to znamená na kapacitu jedného kategorie a ponižují druhou kategorii, tak stačí, když jenom přesunete pokoj, nemusíte nám to dát. Vědět, my v tento okamžik posíláme vlastně čtyři pokoje a vlastně jako superior. A tady bych ještě zmínila, když jsem si tady dala uh, vana parking balkon, mm -hmm. tak já samozřejmě nechci, aby to viděl klient. Vy jste uh, uh, to nastavovali dřív v nastavení systému hotelový účet ale jo, a tady pod tím byla ikonka, že jsem si řekla, co chci vidět po hotelovém účtu, jestli chci vidět pokoj, anebo jestli chci vidět kategorii. Nově kvůli DPH to nastavujeme v cenách, to znamená, když půjdu do ceny ceny, tak si tady dám ozubené kolečku nastavení a tady si řeknu, že chci název typu pokoje. Jo? by to tady tohle klient viděl, to nechci. Takže já chci vidět jenom název pokoje a to je pro mě dvoúškový, tak a to si uložím vrátíme se zpátky. A, takže to jsme měli vlastně nastavení hotel, vybavení, fotogalerie, kategorie hostů a pokoje. A teď bych přešla vlastně k nastavení systému, to jsou trošičku už takové ty vychytávky, když půjdeme jako první voucher. A, řekneme si voucher a e-mail, protože jsou to dvě věci, které posílám klientovi a ptáte se mě často na schůzkách, kdy nastavím tento e-mail, kde nastavím tento e-mail a teď se vůbec nebavíme o, O mailing kampaních. Kampaní. Teď se bavíme o systémových e-mailech, které chodí klientům. To znamená potvrzení rezervace. Potvrzení, rezerv... platby a tak dále. Přesně tak. Jo, takže já vlastně vyjde z rezervace. To, abych klientovi vytvořil si rezervaci a v detailu tady přes obálku mohla odeslat e-mail. Tak vlastně to, co se mi má propisovat tady, ten text e-mailu, nastavím. Abych to nemusela neustále do kulečka přesnitávat, opravovat. Tak dám nastavení, systém, voucher, voucher. Mm -hmm. a tady dám vlastně, jak se to jmenuje. A opět, prosím vás, dávejte to přes vlaječky. Potvrzení, mm. rezervace, confirmation a tak dále. Uložím. <hý> tady je důležité vlastně to uložení rozkliknu váčku, dám Dobrýný. text, uložím, dám text, uložím a pak to celý uložím tady napravo. Mm -hmm. Takže a zase cokoliv můžu dopsat, jakoukoliv jazykovou mutaci. uložím a tady uložím. Tady rovnou nastavuju, co chci klientovi zobrazovat defaultně. Jako výchozí bude, že tam chci mít cenu, chci tam mít informaci o hotelu, obchodní stornopodmínky, anebo hotelový účet, a nebo si řeknu hotelový účet radši ne a dám si to jenom těm, co chci, aby to viděli. To znamená, že si to tady nezakliknu automaticky, mm -hmm. si teda to uložím, ale pokud budu klientovi posílat, tak si to můžu do. Vy, jo? ale uh, jako výchozí budou. Bude toto, z nastavení, ale vždycky vlastně per jednotlivou rezervaci si to můžu doklikat. Jo, že budu chtít prezentaci pokoje. Třeba tu prezentaci pokoje doporučuji u apartmánového provozu, mm -hmm. pokud máte apartmány na různých adresách. A chcete, nebo různého typu, tak bych doporučila si to zakliknout. To samé si můžu říct. Buď budu používat voucher jako předpis pro platbu mm -hmm. uh, zálohy, a pak chci, aby recepce vždycky měla automaticky, že záloha má být 7 dní před příjezdem 50%, mm -hmm. anebo si to udělám uh, přes uh, každou danou rezervaci sama. Jo, že tady nebude uh, předefinováno, že je to 7, ale mm -hmm. bude tady, že si dám prostě do. Desátého chci tu platbu a chci ji vyšší 50%. A druhou platbu. Nechci do příjezdu, ale vlastně chci až na, na, místě. na místě. Jo, Takže si to odkliknu, platba bude na místě. A chci z toho, a to se taky zapomíná, vystavit zálohový list. Jo? Takže buď půjdu do nastavení systém vouchera a zakliknu si to tady defaultně, aby na to nemusela recepce myslet, to, že si toho, řekne, ano, tento způsob je ten, jak chci posílat klientům potvrzení uh -huh. a chci rovnou předpisy, nebo chci rovnou, aby vlastně v tom voucher, voucher byl použitý jako předpis platby. Já když vám má, to tady vystavím a dala bych odeslat, tak vám ukážu, jak to bude vypadat. Tak. To znamená, že Jo, teď jsem to nezaklikla, pardon. Hm. Jo, kdybych chtěla použít voucher a budu chtít, aby nám zaplatili do 11. 50 zbývající částku na místě, vystavím rovnost toho zálohový list. Aspoň si ukážeme obojí, to znamená, pokud si, aby mi uhradili a používám předpis, voucher jako předpis pro mm. platbu, tak je to tuto částku do 11. zbývající částku na místě a vygeneroval se mi QR kód. Protože když dám hlavně vyplněné bankovní údaje, IBAN a SWIFT. Přesně tak. Když dám, že nechci použít, to znamená, je to pro mě pouze potvrzení rezervace, tak vidíte, že tam mám jenom obchodní podmínky a nemám tady více informací k platbě, když to tady mám. Tak, takže kde to nastavu? Ještě jednou nastavení systému voucher. A potom máme nastavení systém e-mail. Uh -huh. A to, když posílám ten voucher a jaký bude podpis, tak to nastavujeme tady. Tady je důležitý, uh -huh. uh, vlastně důležité dvě věci. Za prvé, nastavení SPF záznamu. Uh -huh. jo, můžete si to vždycky nas, uh, to nastavení tady ověřit. Uh -huh. To znamená, pokud to nemáte nastavené, uh, můžou klientům padat uh, e-maily do, uh -huh. do spamu. Je potřeba vlastně kontaktovat vašeho IT nebo webaře, uh -huh. jo, aby vám to na tom hostingu prostě, aby tu e-mailovou adresu uh, ověřil a nastavil ty SPF záznamy. Uh, a pokud byste chtěli podpis, že tady bych pokaždý chtěla s, s pozdravem, přátelským pozdravem, mm. těšíme se a tak dále, tak ten podpis si dáváte s, sem e-mailově. A zase, pokud byste si nevěděli, jak nastavit SPF záznamy, podívejte se do nápovědy, do dokumentace help.previo.app. No, tady, když se, když se ještě podíváme, hmm. tak zase stačí jenom začít psát SPF. Na SPF a už máme na to separátně vlastně udělaný ne. manuál, takže může se může video manuál, můžete se na to podívat. Tak, takže to je nastavení systém. Voucher a nastavení systém. E-mail. Dále máme uh, rezervace. Tady je důležité si říct, jak vlastně chci, aby se mi uh, usazovaly rezervace. Hmm. To znamená, buď chci podle pořadí, že nejdřív každá rezervace bude na číslo pokoj číslo 1, 2, 3, 4, anebo rovnuměr, rovnoměrně. Zejména vlastně rovnoměrně doporučuji u těch apartmánových provozů, aby jeden majitel si neřekl, že po, pořád je první vlastně prvních pět apartmánů je vybukovaných a ty ostatní ne. Takže rovnoměrně dále, za jak dlouho vám vlastně vyprší obce, můžu si tady nastavit ten, to datum, 10 dní, 14 dní, 7 dní a tak dále co bude výchozí. Uh -huh. Jestli výchozí je pro mě obce a čekám na platbu, jak jsme si řekli, a nastavím uh -huh. se ten automatický import pladem. Nebo je pro mě uh, po vytvoření potvrzeno. Jo, takže vlastně to, jaký stav je, uh, si určuju tady a potom, uh, pokud chci, tak si můžu dát automatické přepínání těch stavů. To znamená, pokud je obytován, tak tři hodiny po odjezdu se může dát automaticky ukončeno. Uh -huh. Jo, Takže tady si vlastně uzamykat rezervace a tak dále. Co je tady důležité, a není to novinka, je to taky, jako bych řekla, nějaká půlroční záležitost, mm -hmm. že v rámci jedné rezervace možnost evidovat rozdílné termíny hostu. Opět ukážu, pokud jdu rezervace, tak mám tady dva hosty, jeden z nich přijíždí jiný den, tak já si řeknu, že ten druhý host přijede až do Nátu Takže to nastavuji tady. Uh, uložím, zároveň ukážu, ono mi to hned přepočte účet. Tak, zároveň tady v tom nastavení, co je pro mě další důležité, je, že vy si řeknete vlastně, jestli u vás se uhrazenost říjí saldem anebo stavem uhrazenosti. V čem je rozdíl? Saldem, když půjdu do rezervace, účet, tak tady mi vzniká nějaké saldo. Takže rezervace je pro mě neuhrazená. Pokud si plachtu rezervací přepnu, tady tu ikonku mm -hmm. přepnu na stav uhrazenosti, tak se mi ukáže červená, je neuhrazena. Jo? A když tu když uh, si vlastně tady nastavím, že uhrazenost se mi řídí stavem uhrazenosti, mm -hmm. tak já si to sama přepínám. Jo? To znamená, že není na to sice vystavený žádný Nene. doklad, ale mě se tady, čekajte, já to aktualizuju. Mně se tady objevila nová ikonka Aha. a to je uhrazenost a já si tady dám uhrazen, uhrazen, uložím. V tom případě mi bude svítit šeda, uh -huh. jo, protože pro mě je uhrazena. Tak a v jakých případech to používám? Jsou to hoteliéři, kteří mají třeba uh, účetnictví mimo a řeknou si, uh, doklady v préviu nebudem dělat, uh -huh. nebo doklady v préviu budem dělat pouze na hotovost a terminál, faktury si řešíme u sebe a aby to věděla recepce a mohla si přepínat stav uhrazenosti, tak e, účetní zavolá a řekne: Pan Cecil mi zaplatil, e, vystavená faktura u sebe mám, takže mm. jo, jsou to velké skupiny. No a nebo je to Booking. Jo? Že si mm. řeknu, že prostě Bookingoví klienty, všichni, kteří nám máme platbu na účet, posílá nám i Booking jednou týdně, nechce, pokud si klient nezažádá, tak nevystavujeme doklady v preview, tak si tady e, jenom přepneme stav uhrazenosti. Mm -hmm. Takže je důležité, bude to automatický, to znamená, saldo, jakmile tam je doklad, platba, saldo nula, tak je to uhrazeno. A nebo si to recepční či rezervační řídí sami. Tak, a kde to nastavím, zopakuju. Nastavení systém e-mail. Pardon, nastavení systém rezervace. Tak, já to zase zpátky přepnu, uložím. Tak, teď, když jsme u těch rezervací, tak bych plynule přešla vlastně k nastavení online rezervací. Ne. To znamená nastavení online rezervace ne. Reservation Plus. U toho Reservation Plus. Toto je váš vlastně zdrojový kód, který si dáváte do webu, to znamená na váš Booking Engine. A to, jak ho tam vložit, najdete opět v naší dokumentaci, anebo se můžete podívat na náš loňský webinář. Tak, a já si tady je důležité zakliknutí. Pokud nabízíte dárkové poukazy, které přes AirPlus prodáváte, mám pobytový balíček nabízet jako dárek, jako dárkový poukaz, hmm. tak tady si. Vlastně uh, zaklikáváte, kdy v jakém okamžiku odvádíte DPH. Jestli ho odvádím vlastně po okamžiku červené té služby, přesně anebo při zaplacení právě mm -hmm. toho poukazu. Takže to si nastavujete tady. Dále uh, si tady nastavuju, a to je jakoby novinkou, uh, online rezervaci, do kdy má nejpozději mm -hmm. A Myslím, že jsme to zmiňovali v posledním webináři, to znamená, v těch novinkách, že já už nemusím do, uh, do 24 hodin, ale nastavím si až do mm -hmm. tuším 4 hodin nebo půl čtvrtý následující den, že ještě na ten den, ještě na tu noc mi může přijít, můžu prodávat online rezervace. Už takže mám tím... automatizovaný provoz. Tak. A, nebo noční nebo recepční. No. Takže to si můžu nastavit tady a zároveň vlastně platby kartou. Je to tady trošičku za mě skrytě, a, ale je to pro mě důležité vysvětlit i při tom školení, že pokud chcete, aby se vám doprévě, a to je teda i jak z Airbusu, tak z Bookingu, tak z ostatních portálů, sbírali CVC kódy, tak je potřeba mít toto zaškrtnutý. Ono to defaultně zaškrtnutý není, takže jenom si to zakliknout. Tak, a zároveň zpracování osobních údajů. Pokud žádáte vlastně o platební bránu, tak banka většinou chce. Obchodní mm -hmm. no podmínky to je úplně alfa, omega, co nastavujeme. Taky při globálním nastavení a zároveň chce vlastně GDPR. Takže to, abyste to, tak máte tady nějaký použít výchozí text, to je náš mm -hmm. text, máme ho předpřipravený, jenom si to zakliknete, protože opět defaultně vypnout, my dáme použít výchozí text a ne použít vlastně. vlastní, protože ona vás zažádá, že je to pro ní je mm -hmm. dostačující. Takže kde nastavou to tady? Ještě jednou zopakuju, online rezervace, reservation plus, zde nastavuji vlastně to obecné nastavení toho AirPuska, <coughs> jak mi budou re chodit rezervace, do kdy mi budou chodit rezervace, CVC, kodik a tam a zároveň uh, vlastně GDPR. Tak. Uh, aby mi klienti a jak mi mají platit a jak se to má zobrazovat na webu, uh, jaký vlastně způsoby pladek mám, tak to nastavuju. Online rezervace platby. Tak. A tady opět vlastně v tom globálním nastavení je, buď si Automaticky vyžadovat hmm. platby, a to se minimálně používá, ale spíš tady vlastně u té tuštičky je důležité si říct. Liší se mi ty způsoby pladeb, to znamená, já vybírám, v čem je jako rozdíl, je to zejména třeba u, u horských hotelů, že já v mimo sezóně vlastně vybírám třeba 20% při vytvoření rezervace nebo nevybírám nic až na místě a tak dále ale u těch ostatních termínů, jako VIP termínů, hlavních sezon, vybírám 100% při vytvoření rezervace nebo 50% při vytvoření rezervace a tak dále. Vyžadovat vratnou zálohu, tak tam je zase důležité u automatizovaných provozů, jestli mám nějakou kauci hmm. a jestli se mi zobrazí, že klient má vyplnit online check-in, platbu, dát kauci, to znamená třeba 50 euro, 100 euro, 200 euro, a pak se mu zobrazí pen. Takže pokud vyžadují, vyžaduj vratnou zálohu a je to zejména právě u těch apartmánových provozů, tak zakliknou tady. Jo, takže buď mám způsoby platby, jsou stálne, stejné po celý rok, chci 50% při vytvoření a 50% vlastně na místě, nebo 100% okay. při vytvoření, nebo 100% na místě, a nebo se mi to liší dle termínu a jsem benevolentnější v nějakých termínech. Přesně a ne, to je se, se, mimo sezóně, jak jsi říkala. Přesně a zároveň si vlastně můžu říct, jaké způsoby platby chci. Jo, chci jim nabízet pouze prostě online platby, nebo chci jim dát, dát vlastně výběr ze tří. Uložím. Tak. Takže pokud budu chtít platba při rezervaci 50%, kliknu, dáme. 50%. Tak. Automaticky se mi dalo, že platba teda na místě je druhých 50%, uh -huh. ale já si řeknu, ne, já chci... A což je taková funkce, kterou máme pay automaty, to znamená sedm dní před příjezdem vybírat dalších 50%. A to dělá potom už právě Samo to znamená, jakmile při vytvoření rezervace si dám, já se tady dám početní sedm dní před příjezdem, že chci dalších 50% a na místě už Tak vlastně toto znamená, že to zažádá klienta online, toto už zažádáme my potom sedm dní před příjezdem. Tak, a teď, co z toho chci mít za doklady? Mm -hmm. do, pokud z toho chci mít vlastně doklad za přijatou zálohu, tak si dám doklad za přijatou zálohu. Mm -hmm. Pokud z toho chci mít zálohový list a na to navázaný doklad za přijatou zálohu, a to je taky taková vychytávka, tak zde si zadám zálohový list, mm -hmm. uložím a to potom půjdu do nastavení pokladna doklady. Mm -hmm. Tady si dám vlastně nastavení, půjdu do dokladu uh, zálohového listu a dám, pardon, dokladu za přijatou zálohu a tady zaškrtnu vygenerovat a odeslat doklad o úhradě při online platbě. jo? A tím jsem vlastně spojila to, že se mi bude generovat jak zálohový list, tak do, doklad za přijatou zálohu. Tak, uh, u bankovního převodu vždycky doporučuju zálohový list, protože tam, jo, tady si klidně můžu dát, když to řeknu, a jakýkoliv jiný doklad, hmm. jo, protože už je to daňový doklad, klient to opravdu uhradil. Když to bankovní převod, je jenom předpis platby, jo, že to má uhradit a až to uhradí, tak by měl být daňový doklad. A nevytvářet daňové doklady dopředu, abychom nemuseli potom uh, vytvářet opravné daňové doklady, pokud klient rezervaci zruší. Přesně tak. Jo, Takže já si vlastně ty způsoby platby a výše platby nastavuji tady. Jak to potom vypadá, když si půjdu do rezervačního formuláře, klient si vybere, Dá pokračovat. A tady mám způsob uh -huh. platby. Proč se mi tady nezobrazil bankovní převod? Je, že bankovní převod se mi zobrazí vlastně tři tři a méně se mi nezobrazí dny, protože stále počítá vlastně, že, že mi ještě může přijít platba. Jo, že i když dneska už je to jako uh -huh. okamžitě, tak ale není to okamžitě ze všech bank zahraničních. Uh -huh. Takže preview počítá tři dny a méně, mi vlastně nezabrazí ten bankovní Můžu převod. Převed. Pokud bych si tady, já vám ukážu, změnila termín, že si dáme znít a dáme se tam něco až na říjen. Vybrat. Tak, jo, už tady mám sprýšvě. všechny tři způsoby platby, které já jsem si zaklikala garanci platební kartou klient vyplní. Jo, a teď už je na vás, pokud uh, taky se často stává, že vlastně klienti nechají garanci platební kartou, aby vlastně klientovi mm -hmm. jako, umožnili platbu a pak po něm jakoby, tu platbu chtějí. Takže rozmyslet si, chci na začátku nějaký procento nebo nemůžu dám garanci platební kartou, ale pozor, když ji dám, tak se může stát, že klient dal falešnou třeba a, uh, nepřijede mi a já od něj nemám žádný peníze, takže klidně mm -hmm si zkusit na to přetautorizaci, zkusit si, jestli ta karta funguje. A nebo jim dát možnost jenom online platební e, hmm. a nebo bankovním převodem. Když kliknu na tyto dva způsoby, tak to znamená, že vlastně se mi ukáže to, jak to chci vybírat. Hmm. Nyní 50%, 7 dní před příjezdem dalších 50% na místě 0. Hmm. Tak. Ty podmínky GDPR, jak jsme si ukazovali, jsou tady. Obchodní a e, podmínky, k těm se teď dostaneme. Takže nastavení online rezervace platby, zde si nastavuju, kolik chci vybírat, v jakém okamžiku, jakými způsoby platby a co z toho má být za doklady. Potom jdu do online rezervace, obchodní a storno podmínky, mm -hmm. zase alfa, omega, abyste dostali platební bránu a zase k tomu, aby vlastně klient viděl, kdy má stornovat. Opět u horských hotelů můžu udělat to, že se mi ty storno podmínky liší, takže já když to nastavu, tak si řeknu platnost. Důle, tak to se platí. Z podmínky chci mít sedm dní nebo já nevím, 30 dní před příjezdem, mm -hmm. když je ale uh, v lednu, když to není třeba Horský hotel, ale je to prostě třeba nějaké městské, kdy, kdy, nemají jako konference, tak si řeknu, uh, v lednu chci jim mm -hmm. dělat prostě dva dny před příjezdem, jeden den před příjezdem. Opět zase u toho prodeje, Buď to synchronizuju s těma auty, je, že řeknu na Bookingu a na preview, a na, ma, na mém webu budu mít stejný stornopodmínky, anebo ne, zachovám stejnou cenu, ale u nás dám lepší podmínky. jo. Takže to, kde je nastavujete, je tady. Jo? A jak platnost od do k v různých termínech můžu mít různé podmínky. Tak, a zároveň vlastně doplňující obchodní podmínky. Ty doplňující obchodní podmínky můžou být. My tady máme nějaký výchozí text. Uh -huh. jo, když ho zobrazíte, tak je to úplně jako zjednodušeně uh, nějaká práva a klienta, zákazník objednat uh, e-mailem atd. Uh, a nebo můžu mít vlastní text uh -huh. jo, a můžu si zase přes VAčku dát různé jazykové mutace. Zároveň tady doporučuju, protože uh, ještě nemáme, pracujeme na tom, aby byly vlastně různé podmínky pro skupiny uh -huh. a pro individuály. Takže uh, tady, pokud mám pro skupiny, tak já to píšu sem. Že napíšu uh, pro skupinu, ale většinou jdu i mailingové kampaně. Hmm, hmm. Pro tu skupinu, ta individuální, potvrzujete třeba individuální podmínky. tak buď si tady dám uh, pro skupiny jsou odlišné a anebo se to klidně i dám sem, hmm. protože se mi to hmm. potom zobrazuje. Kdy se mi vlastně zobrazují ty obchodní a podmínky, já dám použít výchozí text, uložím. Tak, jednak je to tedy na... Reservation, Reservation plus v každém kroku. Takže když se vás budou ptát vlastně banka, tak je to v každém kroku tady dole. Jo. Zároveň s tím musí klient souhlasit, aby vůbec mohl vytvořit rezervace. Takže to vidí tady. To je online. A pokud mu posílám manuálně vytvořenou, jo, vytvořím se rezervace a budu chtít poslat voucher. Mm -hmm. Tak opět je to tady obchodní stornu podmínky, takže pokud se ho zobrazím tak vlastně uvidím stodnopodmínky obchodní. Tak jo, Takže nastavení. Uh, Plade obchodních stodnopodmínek a Reservation Plus to je důležitý pro to, abych vůbec nastavila ten prodej. Uh, když už jsme u toho online prodeje, tak bych přešla ještě k popiskům. A tady bych ráda zmínila dvě věci. První je, když nastavuju vlastně popisky v Airplusu. To znamená, že chci, aby se mi třeba v tom prvním kroku a v jakýmkoliv kroku tady mm -hmm. zobrazilo třeba toto, jo, že máme, u, já nevím, třeba nějakou zvýhodněnou nabídku, nebo že pozor, v tomto termínu je uzavřený bazén mm. a tak dále, tak půjdu do nastavení, popisky, popisky Airplus a nahoře si přidám opět přes vlaječku bazén mimo provoz, v termínu a tak dále. Mm -hmm. Uložím. A můžu si říct, jestli to chci zobrazovat nahoře nebo dole. Já to doporučuju nahoře, protože když to zobrazíte tady dole, tak, tak si to, to musí člověk všimnout. Nemusí si to všimnout, překlikne si. A zase, toto je první krok rezervačního formuláře. A vy si řeknete, v jakém kroku? Chci to v prvním, mm -hmm. chci to i v druhém, mm -hmm. chci to i v třetím. Jo, pardon, já jsem už byla ve druhém, tak jo, takže tohle už je třetí. Tak já si řeknu, a pokaží se mi bude zobrazovat tady nahoře. Tak. Mm -hmm. Vrátíme se. No a potom a to je taková vychytávka. My jsme si ukazovali, kdy vlastně se odesílá e-mail, když si posílat potvrzení, neboli voucher. Jo? Uh -huh. To znamená nastavení systém voucher. Zde posílám uh, e-mail. A jaký tam bude podpis nastavení e-mail? Podpis. Tak, ale potom mám předpis platby. To znamená vrátím se do rezervace, půjdu do účtu a Chtěla bych odeslat před platby. Tak, a jaký vlastně se mi zobrazuje tady e-mail? Kde to zobrazit? Tak, nebo kde to nastavit, pardon. Půjdu do nastavení, uh, nastavení popisky, tady jiné a vlastně text e-mailu při zasílání platby. Pardon. To je to tady. Ja, text e-mailu při zasílání platby. Tak tam jsem se teď dala jako jenom zkouška. Tak a zase můžu to dát v jazykových mutacích. Takže posílám mi předpis platby, tak to nastavuji tady. Mm -hmm. Potom jsem se tady připravila rovnou, abyste věděli v komunikaci, že pokud budu chtít mít přednastavený nějaký e-mail komunikační s klientem, to znamená, předpis platby je tady přes ručičku, to znamená mm -hmm. odkaz, předpis platby a text zprávy e-mailu. A uh, pokud chci komunikaci mít přednastavenou, tak vlastně dám nová zpráva, a teď se mě to ptá e-mail nebo SMS. Hmm. Tak kdy nastavuji toto, je právě tady, že mám tam zkouška. Kdybych zadala i do toho jiné u SMSky, tak dám taky zkouška. Uložím, uložím. Tak tak by se mi to objevilo zase tady v SMS tak já bych to teď musela aktualizovat, aby se mi to objevilo, ale jenom jako systémové e-maily. Takže ještě jednou zopakuju. Posíláme klientovi voucher, mm -hmm. tak nastavuju uh, nastavení, jo, ukážu, na, nastavení systém voucher, posíláme klientovi předpis platby, tak ten text e-mailu nastavuju, popisky jiné, na, Nastavuji-li komunikaci, tady zprávu e-mailem nebo SMS-kou, opět půjdu Nastavení, popisky, jiné. Tak, uložím. Teď bych se dostala do dokladů. S paní účetní si můžete říct, nastavíme různé, typy, mm -hmm. uh, nastavíme různé číselné řady a nastavíme si dárkové poukazy. Tak, nastavení doklady. Zase ozubené kolečko, opět ozubené kolečko a já si tady mám nějakou výchozí číselnou řadu. Opět, pokud budu chtít odesílat automatický e-mail, jak jsme si říkali, mm. že vlastně nemusím skenovat, můžu to poslat přímo z prévia, tak ten text e-mailu píšu zde, pláčka, známe a tady si nastavuju vlastně, co bude předtím. Jo, v tom prefixu bude začínat to jenom rokem. Vy vždycky uvidíte, jo, vždycky uvidíte, co tady vlastně se mi zobrazí, mm -hmm. jak se mi zobrazí ty čísla. To znamená, bude tam, anebo bude tam 2024 a, mm -hmm. a budou tam jenom zobrazeny dvě číslice, nebo tam budou zobrazeny prostě, bude tam zobrazeno pět číslic a tak dále. Takže podle toho já vždycky vidím vlastně to, co chci. Já se to většinou určím samozřejmě s paní učitní. Ona mi řekne, jak se to propisuje. Já předtím většinou dávám, o co se jedná, protože mm. všechny doklady budou začínat 2024, tak ne, se mi bude tady, přesně tak, jo, takže tam bude doklad za přijatou zálohu a, a prodejka, faktura a všechno bude 2024, takže před to dávám třeba fakturu. Tady si i urču, jestli chci vynulovat číslování k prvnímu první, hmm. to znamená, teď mám nějaké aktuální číslo, končíme 150 a od 1. ledna bude začít od jedničkou, anebo to bude od každého konce měsíce, ale to možná neznám, tak který to tak má. A zároveň se tady vlastně urču, jestli bude variabilní symbol se vlastně shodovat s číslem dokladu, anebo hmm. použít voucher jako variabilní symbol. Opět já doporučuji použít stejný variabilní symbol no, uh, jako, jako, číslo dokladu, aby v tom nebyl zmatek, protože jsou automaticky generované vlastně, uh, čísla, která jsou jako by uh, náhodná, když to řeknu, nejdou hmm. nejdu takhle v tom pořadí, uh, tak aby se vám to, aby to paní účetní se dobře párovalo. Pak můžu mít různé, výchozí, mů, můžu různé číselné řady. Takže já tady mám výchozí číselnou řadu, pak si můžu určit číselnou řadu, která bude pro booking, pak si můžu určit číselnou řadu, která bude pro slevomat. Jo? Mm. Můžu si určit různé číselné řady u těch faktur. Jak to potom vypadá, když si to tak uložím? Že pokud dělám nějakou hromadnou fakturu, třeba fakturu vytvořit z rezervací, anebo prostě klasickou mm. fakturu, tak já si tady vyberu, pro kterou tu řadu mm. chce. Tak a u těch dárkových poukazů, pokud uh, budu chtít vlastně, jak se máme zobrazovat pro klienta ten dárkový poukaz, co tam má být napsané, tak jdu opět do pokladna, doklady, nastavení, dám si tady uh, vlastně nastavení, doklad, pardon, poukaz, a tady si vyberu. Chci, aby to byl nějaký rámeček, mm -hmm. jo, různě barevný a tak dále nebo budu chtít fotografii, to znamená náhledu, si jsem nějakou fotografii, opět, jak má vypadat barevně a tak dále, jak se mají číslovat doklady. Já jsem tady schválně udělala různé řady, že já si můžu dát výchozí, mm -hmm. opět pak můžu dát řadu, která se bude jmenovat třeba A wellness, to bude mít jiný, jo? takže výchozí bude uh, s fotografií, wellness bude s rámečkem uh, na, do restaurace bude jiný a tak dále. Takže já si to tady vlastně můžu určit, jak bude vypadat. A, třeba na balíčky a tak dále. Mm -hmm. tak, takže můžu mít různé číselné řady. Opět text e-mailu u každého dokladu, který se bude, bude vlastně posílat. A, mm -hmm. tak, a to si uložím. Tak. Já jsem tam nepřidala fotografii. Hm. Takže pokladna, doklady... A nastavení ozubené kolečko. A když už jsem u těch dokladů, tak bych možná jenom zmínila. Číselníky, předkontace Co jsou dobré. K čemu jsou dobré? Tak propisují se mi do účetního systému, uh -huh. tak jak potřebuji. Takže většinou, když máte integrace s pohodou nebo vlastně přes pokladna doklady si stahujete doklady do pohody, takže exportuju uh -huh. do pohody, tak vlastně já si ty předkontace nastavu tady. V ozubeném kolečku systémové Aha. položky, to znamená obytování, stravování, poplatek z pobytu a tak dále. A, a tady přes klusko si nastavuju předkontace vlastní pro wellness, pro a další okay. jako jednotlivé služby. Vy si tu předkontaci jednou nastavíte a potom při ceny služby jakoukoliv novou službu si vlastně v preview přidávám, tak si akorát vyberu z nastavení. Před, před přesně tak. Jo, takže vyberu si... <coughs> a vyberu si tady před kontace, kam mi to má padat. Mm -hmm. Tak. Takže víceméně to je pro paní účetní, ale by věděli, že si to můžou nastavit pokladna, číselníky, před kontace a po případě i člení mm -hmm. DPH. Novinku, kterou máme, o to že si můžou před kontace, ono to bylo vlastně, když byly v hotelové skupině, mm -hmm. to znamená, měla jsem pět hotelů, tak bohužel vlastně byla jedna předkontace. Teď už si můžou pro každý, každý hotel dát separátně vlastně před kontace. Tak dále se postudujeme, abychom vůbec mohli vlastně prodávat, tak je potřeba Cine. mít ceny. Jo? To znamená ceny, ceny. Já doporučuji možná taky podívat se na cenotvorbu na webinář. Jak je dělat, já bych úplně tady nechtěla zacházet do detailů, jak dělat šablony, jak měnit ceny a tak dále. Jenom kde se to nastavuje, <coughs> jako to globální nastavení, ještě třeba před tím mappingem, mm -hmm. booking. Tak, za prvý ozubené kolečko nastavení. Já si na začátku řeknu, jestli chci prodávat za pokoj mm -hmm. nebo za osobu, alfa, omega, a zároveň teda novinkou je to, co jsme si ukazovali, co se má zobrazovat klientovi jako položka v účtu pokoje, název typu pokoje, nebo název, kategorie. tak, a, a teď restrikce, jo? A to, na to docela narážím jako často na, na schůzkách, uh, že oni řeknou, ale já nechci mít minimální pobyt pro všechny stejný. Mm -hmm. Dobře, tak si to nastavte, že v restrikcích, že dle... A toto to, to, nastavení těch restrikcí můžete mm. udělat v průběhu, i když už máte mapování, expedit, booking a tak dále. Nebojte se toho, můžete si to tady nastavit. To znamená, že já chci, aby se mi apartmán prodával minimálně na dvě noci. Mm -hmm. jo. A aby se mi určitý druh pokoje v pátek prodával, prodával taky na celý víkend. Na celý víkend a tak dále. Takže to si můžu nastavit dle dní a druhů pokojů. Tak, co bych tady ještě zmínila? Protože nám to jakoby uh, defaultně zase se skupuje termíny, které mají v tom daném období hmm. stejný a teď co, to si určujete tady vlastně veškeré ty stavy. Stav pokoje, pokoj, prodej, cena, minimální, jo, ty restrikce. Mm -hmm. Pokud si to odskupím, já si to odskupuju, protože za prvý vidím na každý jednotlivý den, mm -hmm. jo, všedivě jsou zobrazené víkendy. Dále uh, si můžu tady, pokud si to odskupím, kouknout na obsazenost. No? a fine daily rate. Co to znamená? Že vlastně pokud zakliknu tyto dvě hodnoty, tak já vidím v ceníku vlastně obsazenost hmm. celého hotelu a zároveň vidím jednotlivé kategorie. Jo. Jednotlivé kategorie, jak jsou obsazený vidí tím pádem, kde tam mám nějaká okna, kde si mm -hmm. chci udělat třeba speciální akci, slevy a tak dále. Takže uh, to vidím tady uh, a zároveň tam mám finální cenu, že tady tu šedivou mm -hmm, pokud mám navázaný přes ceny revenue management systém. To znamená, mám pět pokojů a méně k dispozici, cena se mi zvyšuje a naopak mám více jak 40 pokojů k dispozici, cena se mi snižuje a tak dále, tak mě to vždycky ukáže a ještě se mi to kombinuje třeba s akční cenou, s dlouhodobým pobytem jo, a tak dále tak tady mi to opravdu ukáže tu finální cenu. Jo, takže, ale aby vám to ukázalo, často klienti říkají, a já to tam nevidím. Ne, ono je to zašedlý v případě, že máte seskupené termíny, takže pozor, odkupit mm -hmm. a, teď si může zaškrtnout. Jak obsazenost, so prostě. tak vlastně fajn daily rate. Uh, u těch ceníků opět jenom zmíním, pokud budete chtít uh, nový cenový plán, uh, vytvářím si přes půlsko, nazvu si ho třeba cenový plán uh, pro Expedia, Plus třeba 15%, tím chci dá. Řeknu si, jaký cenový plán hmm. má mít nadřazení, že to budu být, brát z toho basicu, to znamená ze základního cenového plánu, a dám tam příplatek 15% a, a uložím. Jo, a vytvořím nový cenový plán. Pokud jsem ho vytvořila, tak ještě to neznamená, že ho mám nahojený. Jo, a jestli no, poznáte, no, na co máte napojený, když do toho cenového plánu půjdete, dáte tu štičku a uvidíte, Sedovému CEDovému plánu není přiřazen žádný rezervační mm -hmm. partner. Jo, takže tam je potřeba, pokud je to zahraniční, nás kontaktovat. Pokud je to český, jako máme třeba, a máme tady hotel.cz, tak to můžete sami. Mm -hmm. To znamená, že půjdete do nastavení, online rezervace, rezervační systémy. Mm -hmm. A v těch rezervačních systémech si přepínám. Jo, takže abych si tady dala hotel.cz, mám přesně CZ a používám se na výplánů, nabízet nevratné a tak dále. Uložím. Tak. Takže to máme ceny, jak říkám, ta cenotvorba, to, to bych tady mohla mluvit hodiny, to je prostě uh, samostatně, jenom jako takový základ, kde to nastavujeme. A připomínáme, více informací dozvíte se v našem loňském webináři nebo opět v dokumentaci. Tak, um, možná teda u těch cen jenom rychlosti zmínit, snižuje se cenu. Takže pokud si uh, cenu změnit na ten daný den, kliknu na šipku na konkrétní den, dám změnit, uh, změnit o fixní částku, plus 100 korun, aplikuju, aplikuje se mi všude. Teď jsem dokonce ukázala krásný příklad toho, že jsem v jiném cenovém plánu než základně, uh -huh. proto to není šedá položka, to znamená, není odvozená ze základního, ale udělala se mi černa. Takže důvodem zpátky jdu do základu, tuto změnu neukládám nechci uložit a měním to tady. Jo, já tady mám předdefinované nějaké šablony, tak uh, to nebudu ukazovat, ale ukazovala bych třeba u toho prvního a dáme se prvního října. Tak, jo, a budu chtít změnu uh, prvního, dám změnit o fixní částku plus 100 korun. Cena se mi na navýší, uložím. Ale řeknu si, ale já chci změnit 100 korun pouze u dvou standardu standardů a pouze u dvou osob. Tak kliknu pouze tady. Buď si to přepíšu, anebo můžu tá myši, pravé tlačítko, zadat buď nové hodnoty, nebo opět. A tady si dám 100 korun. Tak, tady se zrovna ostrovou šablonu, protože jsem ji měla, uložím. Takže buď vlastně chci pro všechny pokoje, tím pádem kliknu na radý termín, změním o fixní částku. A nebo chci u konkrétního pokoje, takže zase tahem myši pravý tlačítko a změním o fixní částku. Uh -huh. A nebo si řeknu, já takhle nechci den, podni. já chci prostě na září úplně jiný ceny na, na víkendy, uh -huh. takže pak si dám hromadné nastavení. tam si třeba říjen, konec října dám si pátek, sobota. Jo. Nezajímá mě teď pokoj prodej, uh -huh. zajímá mě opravdu jenom cena a dám se tam, že budu mít 2000. Buď si můžu takhle manuálně zadat, nebo si převezmu, že to chci kopírovat z letošního září hmm. a na to navážu změnu. Plus to korun aplikuju, Uložím. Jo, takže buď jednotlivé dny, kliknu, otevře se mi nabídka. Já tady pořád mluvím o cenách, jo, ale já tady vlastně můžu zavírat, otevírat. Jo, já si můžu říct, že chci zavřít pokoj jak prodej. Zmiňovala jsem zase na několika webinářích, úplně bych to nedělala tady, protože recepce to pak nevidí. Nevidí, co máte zavřený online, takže já bych to zavírala přes plasku. Ale klidně můžete tady. Jakákoliv změna se vlastně udělá v základním cenovém plánu a vy ty to máte odvozené, a to vidíte hezky těma ikonkama, že vlastně touto ikonkou znamená, že je odvozený, tak automaticky se mi vlastně propisuje do těch odvozených. To znamená, já to zavřu 11. Podívám se na třeba mám ho zavřený. Jo? Takže vlastně jakoukoliv změnu dělám v tom základu, tak se mi propíše do odvozených cenových plánů. Tak. A když se vám zobrazují chyby v ceníku, je to spíš jako doporučení. Jo, třeba je tady vidět, nemáte nastavený 270 dní a dopředu ceny. Takže nebojte. A když tam máte opravdu chyby, tak to upozorní i kde. To znamená, ukáže mi to pozor, vidíme, že apartmán pro tři osoby hmm. máte prostě mnohem levnější než, než jednou a tak dále, takže spíš je to takový jako pro vás upozornění. Tak, to jsou ceny, ceny. Potom bych šla do ceny stravy. Ceny stravy. Opět já si vlastně tady v nastavení určuju. Vůbec neposkytujeme stravu. Poskytujeme více možností. Poskytujeme jedinou a to je snídaně a je v ceně. Takže to nastavuju vlastně v tom globálním nastavení napravo v ozubeném kolečku. Já nám teda nabízíme více a teď chci to rozepsat na samostatný řádek nebo to sloučím s ubytovací službou. Jo, a uh, to si nastavuji taky tady a opět, to je jako jedna, neřeknu z protože už to taky nějakou dobu máme, jako by tento rok, že vlastně já si můžu určit, že uh, chaty budou ve stravě, hotelové pokoje budou se sestravě, uh -huh. jo. Takže kde to nastavujeme, ceny, stravy, ozubené kolečko, jednotně pro všechny druhy, anebo dle druhou pokoju, já si dám dle druhou pokoju, jo. A pak už to tady mám rozepsané, vidíte, jako tady. A tady si nastavu přes upravit. Tady je zase důležité. Je v ceně, není v ceně, to znamená, dávám se zdarma. Co z toho je pro mě výchozí? Výchozí je pro mě polupenze, výchozí je pro mě snídaně a je zdarma, příplatek za polupenze, výchozí je pro mě bez stravy a tak dále. A zároveň cena stravy se liší dle termínu. Jo? Já mám jinou stravu, prostě řeknu si, prostě pojedeme bez stravy se stravou. A jakoby za různé příplatky v sezóně, mimo sezóně, a nebo je stále stejná. Jo? Takže když dám stále stejná, tak mi tady zmizel termín. Mm -hmm. Tak, kdybych dala z... liší se dle termínu, tak se mi tady teď ukončí a já musím přidat vlastně, termín přidat sezónu a řeknu se v té sezóně, jaký budou ceny. Uh, tak, Tady bych zmínila další novinku, kterou jste si žádali a žádal to jeden z mých hotelů a, a pak to bylo vlastně nastaveno, že je potřeba si to nastavit. U nás totiž plná penze začínala, uh, začínala obědem a spousta z vás to chtělo večeří. Tak prosím vás, nastavujete si to teď nově tady. Ceny, stravy, ozubené kolečko a konfigurace. A já si tady u typy stravy nastavu přes tuštičku, jestli mi plná penze začíná, jo, v jakém Prostě v pobytu přijes při mi začíná obědem večeří nebo má jenom večeři a tak dále. Takže nastavujete si to tady. Jo, takže ještě jednou něj poprosíme. Nastavení, jo, ceny, stravy, ozbedé kolečko, konfigurace. Tak, takže kdo nemáte to nastaveno, tak si to nastavte. Uh, tak, takže to byly ceny stravy. A potom bych chtěla ukázat poplatky, protože tam je další novinka, takže u. Uh. Ceny poplatky nastavuji si, a to jsme si řekli u kategorii hostů, já si řeknu, že teda fixní poplatek za osobu právě 50 korun, jinde třeba 20-30 korun, tak a dám si přidat výjimku a pak tam dám právě, že kategorie kategorii hosta, děti, děti neplatí. Mhm. Jo, takže dám si osoba mladší 18 let. No a pak je obecné nastavení a v tom obecném nastavení si řeknu, chci to dozepsat na samostatný řádek, nebo to chci sloučit s položkou ubytovací. A chci připočítat k ceně, to znamená, klient to zaplatí na místě, a, nebo klient bude mít tisíc korun, a tisíc korun a k tomu bude prostě uh -huh. 50 korun poplatek za osobu, anebo to chci sloučit. A tohle jsme tady vždycky měli. Teď je novinka, poplatek se uhradit nejdříve v den příjezdu. Jo. To znamená, že já teď nechci, Uh, aby klient, protože my jsme to jako se spoustou klientů jako spustili, hmm. že uh, ty poplatky budou zvlášť, budou si je platit, ale my jsme, že jsme tím na recepci, hmm. jo, a klienti jsou tak aktivní, a opravdu, kdo máte platební bránu a uh, i máte uh, automatizované provoze, jak mi to potvrdíte, že prostě, i když tam ještě zákon, oni to hned uhradí, jo, uhradí to přes Alfreda anebo při rezervaci. Takže, aby to nebylo přes rezervaci, při rezervaci, tak se tady zakliknete. Poplatek lze uhradit nejdříve v den příjezdu, hmm. pouze na recepci, hmm. buď ano nebo ne. Tak a, a protože jste se mě často ptali, já to chci i v Alfredovi, protože ty klienti to opravdu přes Alfreda platí, tak a, to bude v dalším exportu. A, bude to novinka, která vyjde 10. září příští tedy Příští, příští. A, Takže si to budete moc zakliknout. To znamená, že ten klient to nebude moci zaplatit dopředu. Tak, uložím. Takže to máme a, ceny. Poplatky, a, ceny služby. Ceny služby zde a na to máme zase samostatný webinář, to znamená na minutové prostory, na doprudy služeb, jako absol, uh, při, při rezervačním formuláře, když se podíváme, to je toto přesně. Hmm. Jo, takže vlastně tyto služby a kde budou vidět, jak budou vidět, uh, si určujete právě v cenách službách. Takže půjdeme do ceny služby přes plusku slu asi novou službu, to znamená lahve vína, Vyberu si rastr, tady je důležitý zase, aby mi to padalo dobře do reportu jako manažerové, abych prostě viděla, ubytování mi dělá tolik, wellness mi dělá tolik. Ale z toho já si můžu říct jednotlivý služby, to znamená, wellness mi dělá milion, z toho milionu mi dělá tolik masáže, tolik toho, abych viděla, co je prostě rentabilní. Ideální prostě rastry, no, takže tady dáme minibarový třeba nápoj, v jakém pořadí chci, aby se mi zobrazoval? A vyberu cena za službu, je teda ozaku za službu a tak dále. Já si dám, že to je třeba 500 korun. Sezvu DPH, tak lahebína 21. Tak, a omezenou kapacitu je v to případě wellnessu. Hmm. Doporučuji kouknout se klidně na ty minutovky. A zase je to kapitola sama pro sebe, jak to navázat na minutové prostory. Ale nový můžeme, takže můžete navázat na minutové prostory, kde se vám ponížuje kapacita. Což ale není u lahve vína. Lahve vína si dáme prodávat online. A teď si řeknu, právě a celkově ten koncept, chci mít službu, která je jenom naše ptávači pro recepce, anebo chci mít službu, jo, třeba práďelna, ale nechci prodávat, protože jako když někdo se zeptá, tak to máme, máme mm -hmm. to poplatnění, já nevím, za 50 korun, ale, ale nechceme to prodávat online. Pak jsou služby jako lahve vína, které chceme prodávat online, a tak já se tady dám prodávat službu online, nabízet jako upsell a teď. Chci to nabízet i v aplikaci Alpha. Když zakliknu toto, tak jenom pozor, znamená to, že ten klient si to může objednat i v průběhu pobytu. Já to pozor. No. takže máme někoho, kdo nám připraví tu vína, nebo, uh, nebo ne. Takže pokud, pokud, ne, tak já bych toto nedala a dala bych jenom apsel. Ale třeba do objednace late like nebo něco v průběhu pobytu není problém a pak si posunu další rezervace. Tak, vyberu si k tomu, zase dostávám se tady k té fotogalerii, takže buď si vyberu z nějaké, co už tam mám, lések tu třeba, anebo přidám úplně novou, Jo, vyberu se. A je teda prostě jako uložím. Přidám si tam opět vlastně k té službě popisek. Jo, popisek může být třeba masáže. Nechci je prodávat hmm. online navázaný na prostor, protože nechci, aby si mi v jednu hodinu objednali masáž na druhou hodinu, já nemám masérku. Hmm. Takže si uh, tam napíšu, rezervace nutná nejméně tři, tři dny před příjezdem, prostě na telefonu čísla a tak dále. Do jazykových mutací. Přesně tak, ale chci to klientovi nabízet, chci, takže proč ne? No a potom, aby se nám to hezky řadilo takto do těch skupin, protože ze začátku mám třeba jenom domácího mazlíčka, přistivuku mm -hmm. a tak dále. Pak už si řeknu, tak budu dávat na pokoj právě láhe vína, proseko, koš, snídani a tak dále. Ale už to chci mít rozstřídění. Takže abych věděla, jak to rozstřídit do těch, do těch skupin tak dáte, jo, vytvořím si uh -huh. novou skupinu, pokud tady není, a rozstřídím, jo, takže já bych to tady třeba dala, no, tady nemám, tak já bych třeba dala uh, jídlo. Skupinu. Tak uložím, a potom zase se k tomu před jde reprátu, už jsme si říkali, no, a služba má se <coughs> pouze u pobytu určité délce, uh -huh. znamená, chci jim dát třeba zdarma bazén tři a více nocí, zadám, nebo uh, v apartmánech chci nabízet nějaký a v apartmánech mají zdarma v, uh, jako doplňkovou službu a, n, a, a v klasických pokojích, to má třeba mm -hmm. za případek. Takže to dávám tady. No a, a tím se dostávám plynule do toho, že máme novinku ty úkoly, to znamená, já si po natížení služby můžu zadat automatický úkol a uh, vyberu si, pokud už to tady mám, tak si mm -hmm. vyberu, pokud ještě šablonu nemám, tak si dám novou a to je připravit. Připravit. vína na pokoj. na pokoj a, a chce, aby se mi ten úkol zobrazil dva dny až nula dní tedy do příjezdu a pro oddělení recepce, aby na to nezapomněli. Takže navázala jsem, navázala jsem vlastně službu na úkol, uložím. A teď ten úkol vlastně uvidím a v přehledu úkolu uvidím ho vedle plachty. Jo. Teď si teda tím pádem dostávám vlastně do provozu úkoly a tady vidím všechny úkoly. Mám tady úkoly, které si vlastně zadávám, jednotlivé úkoly tady, ale mám tady i ty šablony. Takže tu šablonu můžu vytvořit. Já přímo v dané službě, mm -hmm. protože si řeknu, já na to nemám šablonu a to nevadí. Vy anebo, si ro vytvořím si ji rovnou, anebo do, půjdu do provoz úkoly a tady šablona automatických úkolů a přidám si novou. To znamená, dám si třeba objednat masérku, a zavolat, a zavolat do restaurace a tak Takže všechny úkoly vidím tady, všechny šabony automatických úkolů vidím tady, tady je i nastavuju, hmm. k službám je přiřazuju vlastně přes, přes ten, služby. A, tak a když si, půjdu, když si půjdu do rezervace a přidala bych si, jak ty říkáš, nějaký úkol k dané rezervaci, třeba dneska k paní Vopičkové, tak si dám úkol a nový a přidám třeba a vystavit nebo kontrola dokladu, Tak, kdy to má být otevřený, to znamená dneska, oddělení recepce, uložím, tak mi tady střídí úkol k řešení, uložím a objeví se mi i v panelech napravu. Jo? v těch panelech napravo se mi vždycky objeví na daný den, zítra po zítří. Ty ostatní úkoly, protože já si můžu dávat úkoly měsíc dopředu, dva měsíce dopředu, za půl roku přijede tato skupina, pozor, zkontrolují, máme rooming list a tak dále, tak provoz úkoly v přehledech. Přesně tak, v těch přehledech. No a v tom provozu vlastně já si i nastavuju úklidy a závady. A taky na tom máme vlastně samostatný webinář, takže jenom jako kde to je, tohle si myslím, že jako jednoduchá věc, kde nastavu vlastně závady, <hým> úkoly, je to spíš něco, co nastavu pro housekeeping. A čeho jsme se ještě nedotkli, tak jsou legislativní procesy a legislativní reporty. Jak na ně, Ani? Tak, takže e, já vlastně, když mám nový profil, hmm. a, nebo nové obětovací zařízení, tak si musím zažádat Český statistický hmm. úřad o paginu. Oni mají, e, mi dají číslo paginy a já to v preview zadám do reporty, výkazy pro statistický hmm. úřad, opět ozubené kolečko, mám číslo paginy, vložím. Jo Uložím. Co to znamená? Že už teď nebudu muset jít vlastně a no. dante vyplňovat jednotlivý prostě a celý ten formulář, hmm. jako, počet a tak dále. Ale v, v to vyplníš samo. Ale bohužel pořád je to tak, že to musím stáhnout, stáhnout poslat, stáhnout, zadat. Takže uh, ta, zadat uh, buď poslat nebo vložit, ale už to nemusím ručně, Dokusovat. ručně počítat. Tak. Takže já dám přes pusko, za jaké období, výkazy, o, uložím. Jo, a už mi to vlastně tady, když dám, Údaje o hotelu, toto všechno, to, co já jsem předtím vyplňovala manuálně, mi vyplňuje samo. Takže důležité, paginu, reporty, výkazy pro statistický úřad a ozubené kolečko číslo číslu paginy. Další legislativou je vlastně domovník a cizinců, tak to musíte, to znamená, že zažádám si cizineckou policii o IDU a abychom mohli dělat automatické zasílání cizinců do UbiPortu. Tak je důležité zažádat o rozšířené údaje. Uh -huh. Já jsem tady si to připravila vlastně tady jenom. jo, Takže registrace na ubytování Policie České republiky. Uh -huh. Tam se registrujete, získáte i Vlastně u nás, kde jsem hosté domovní a cizinci, zadáte ten i a potom pošlete na reguby uh, zavináč policie České CZ. Uh -huh. uvedete jako předmět svůj idub a z, vlastně požádáte je. O, a, o, rozšířené, o rozšířené údaje, mohli zasílat automaticky zprávy A oni, když vám je pošlou, kam je vyplníme, tak, vyplníme, tak půjdeme do hosté, domovní a cizinci, ozubené kolečko. kolečko a veškeré údaje. Uh -huh. Jo, nikdy, nebo často se děje, že vlastně tady máte malý uby. Uh -huh. jo. Takže vám, to, takže vám to nefunguje. Já tady otestuju nastavení. OK. Jo, když bych tam dala jiné číslo, nebo malinké. a dám otestovat nastavení, oni mi to chybu 401. Jo, pozor, chyba 401. To znamená, přihlašovací jméno nebo heslo nejsou správně. Jo, většinou je tady vlastně v té zkratce. A nebo že tady je právě to Malé jméno. Malý takže to vás jako... Když vám pošlou ty rozšířené údaje, tak tímhle si to budete pamatovat. No a tady nastavu, jestli chci posílat, protože mě to odchází automaticky do té cizinské, mm -hmm. A vlastně pak uh, mě je zbytečný, aby mi poslali e-mail, že, že, poslali e-mail. Takže já si tady dávám pouze pro domovní knihu s chybami, aby mi na info za vynář přišlo pozor, domovní knihu a cizinců se neodeslalo. Jo, tak. Takže hosté, domovní kniha cizinci, ozubené kolečko. Statistický úřad, a reporty, výkazy pro statistický úřad. Tak a v neposlední řadě jsme teda nastavovali ceny poplatky. Mm -hmm. Tam jsme si nastavili, kolik jsou ty poplatky a pak je odvádíme. No. A vlastně to, jak je odvádíme, je, že si v ideálním případě uděláme evidenční hostů, mm -hmm. to znamená dáme hosté, evidenční hostů. Mm -hmm. Tady si zaznačíme za dané období. Datum příjezdu, mh. to znamená dáme za srpen a ideálně pouze vyplněné záznamy. Čímž se to trošku poníží, dám, uložím. Tak, vytvořím si teda hosté, evidenční knihy hostů přes pusko. mám vytvořenou knihu, a teď půjdu do reporty, poplatky přes plusko, a vytvořím si za stejné období, to znamená za srpen, report. Tak, report a dám report vytvořit za evidenční knihy hostů a OK. A vlastně sám se mi vypočítá, kolik mám odvádět. Tak, taky někteří hoteliéři se mě ptají, že vlastně proč je tam pro různé pokoje? Mm -hmm. Proč to je u apartmánového provozu? Protože apartmánový provoz, pozor, má různé i doby. Pokud je na různých adresách, tak by správně vlastně uh, měli mít různé i doby, zažádat tu cizineckou máme tady na té adrese, a vy vlastně v té domovní kni knize cizinců tomu osobnému kolečku si dáte. Uh, si dáte nastavení domovní knihy. Jo, ještě u toho nastavení domovní knihy, pardon, jsem neřekla, tisknout ty podpisy hostů, tak to je taky důležité. Ne, a, se protože když si to zakliknete a oni vám přes Alfreda vlastně vyplní, tak už to máte a nemusíte znova žádat, až k vám přijedou. A, a jinak si ty i duby nastavujete vlastně tady pro jednotlivé ubytování. A to samý vlastně tu evidenční knihu hostů. Tak kozebené kolečko, pak on tady taky tisknout podpisy, ale nedám si pro všechny pohyby mm -hmm. právě, ale dám si pouze vyplněné, nás, ale dám si třeba tady, jo, mám prostě mm -hmm. aquatma na klínovci, tak si dám tady to, uložím a pak stejně tak, jo, takže tady mi vzniknul jeden, a pak půjdu do reporty poplatky přes plusko, vytvořit zase evidenční knihy, ale opět očkrnu hmm. všechny pokoje a zase za ten školy. konkrétní. Jo. Tak. Takže to mám ty legislativní. Navázala jsem na to tisknout podpisy, že v Alfredovi můžou, takže kde si to nastavuju? Alfreda obecně je nastavení aplikace Alfred. Tak. Tady si zaklikávám, jestli chci sbírat vůbec, jestli, jestli to Alfreda chci nebo nechce sbírat uh, žádost online check-in. A teď. Máme kampaň Zařídíme za vás, která odchází 7 a 2 dny před příjezdem, anebo chci vlastní mailingovou kampaň, těšíme se, vítáme vás, udělejte si online check-in, tak podle toho to vlastně zakliknu. Můžou být, že zároveň, jo, můžu být vlastní a zakliknu, nechat si mm -hmm. tak zařídíme za vás. I to se může stát. Tak, zároveň zasílat potvrzení o vyplněném check-inu. Mm -hmm. e-mail, sbírat podpisy, zde bych dala podpisy povinný u cizinců je, mm -hmm. pak záleží na vás, jestli chcete od všech hostů, Skenovat určitě pro klienta nejjednodušší, sbírat informace o očekávaném příjezdu, taky ideální. Vy vlastně, jak jste si dali do, do toho, do kdy můžou přijet, tak se tam zobrazí ta nabídka v Alfredovi a klienci. Zaklikne novinku, je, že tam je, nevím, jo, yes. protože často jako nevidí, kdy přijedou. Tak, povinno souhlasit s obchodními podmínkami, nabízet přihlášení k marketingovým účelům, pak můžete nabízet hostům check-in. Mm -hmm. A co je důležité, je, že vlastně přijímat platby přes Alfreda. Pokud máte platební bránu, tak se taky často děje, že máte nastavení krásně platby online, ale v Alfredově to nemáte. Takže tady a tady to není takové, že stejně jako u pladeb, že si nastavu zálohový mm -hmm. list a v pokladné doklady se nastavu vlastně dpz mm -hmm. jak má být navázaný, ale tady je to vlastně výchozí doklad, rovnou dám zálohový list a doklad za mm -hmm. přijednou zálohu. Tak. A pokud máte kiosek, tak tady si vlastně nastavuju v tom kiosku že mám, když klient přijde, tak se dá online check-in, anebo informace. A ty informace můžou být o hotelu, proklik na jídelák a tak dále. Proklik na restaurace a to si nastavujete tady. Když už jsem u toho Alfreda, tak jenom zmíním, že my jsme tam dřív měli vlastně nastavení toho zámkového systému, mm -hmm. to se přeslulo a nastavení zámkového systému, pokud máte automatizovaný hotel, tak je nastavení hotel konektory. Půjdeme do zámkový systém a tady vlastně si řeknu, kdy se má vystavit ten PIN. Jeden den před příjezdem, nuladní před hmm. příjezdem, to znamená v den příjezdu, má se aktualizovat po změně rezervace, to znamená se změnila vlastně z 203 na 205. Ano, má se zobrazovat uh, v aplikaci, aplikaci. Android, může si o klient uh, může si klient otevřít zámek napřímo a tak dále, tak to si všechno nastavujete tady a pokud se mu má ještě ráno posílat kampaň v 8 hodin hmm. s tím PINem, Jo? Takže to všechno si nastavujete, nastavení, hotel, konektory, jo? takže nastavení, jestli chci Alfreda, mm -hmm. jestli chci sbírat uh, informace o očekávaném příjezdu, jestli chci i check-out, chci, jestli chci doklady, přijímat platby je nastavení aplikace Alfred, ale vlastně zámkový systém nastavují nastavení, hotel, konektory a tady si vlastně nastavím co, všechno, co pin, pořejmuje. kdy se má odesílat, jestli chci SMS a tak dále, uložím. Jo? Tak a já nevím, Káťo, poslední tématem jsou reporty. Já bych jenom zběžně ukázala Protože ten denní přehled. nebo jestli ještě něco napadá tě, co... Myslím, že jsme prošli všechno, co jsme projít potřebovali. I co se koukám do svých poznámek, hmm. tak jsme nepřeskočili vlastně vůbec nic. Takže můžeme naťuknout reporty. Tak. Se co přetahujeme, už vás tady trápíme hodinu a 20 minut, nebo 18 minut. Tak, <laughs> tak já to zkusím zkrátit, řeknu ten nejdůležitější, vlasti. takže report, denní přehled, denní přehled přes půzku, prosím vás, jednou si to vytvoříte, už to nemusíte vytvářet. Tak, ten denní přehled si dělám pro housekeeping, pro, uh, pro, uh, pro restauraci, pro, když jsem větší hotel, když jsem hmm. prostě one man show, mám tři pokoje, tak si dám Zdečí jeden report, report, prostě příjezdy, odjezdy, a snídaně a, a nedávám tam nic jiného. Pokud bych chtěla vidět třeba souhrn snídaní, tak si tady dám souhrn dnes plus sedm a dám si tady souhrn na týden, tak dám si strava, že chci vidět pouze souhrn, úklid se mi tam nemotá, vlastně. A vždycky si jenom můžete pdf jako tiskárně, je to to, co chci, ano, pak si dám uložit a vždycky už to tady mám. Takže když přijdu, reporty, denní přehled a vlastně kliknu si na tiskárnu, tak si vždycky můžu takto vět, vytisknout první, anebo si řeknu, já to budu chtít posílat, tak si dám obálku, přidat, Dám si souhrn týden, posílat každý den, vše ráno na e-mail ten a ten. Jo. Uložím. Tak to si vlastně můžete vytvořit a posílat jakékoliv reporty. A u těch reportů jsem chtěla ještě navázat na ty služby, že my vlastně provoz, tam pardon, na službě je úkoly, že máme nějakou službu, tu slu, na tu službu máme navázaný úkol a ty úkoly můžeme navázat na denní přehled. To znamená, že asi řeknu, že třeba u pokojských budu chtít vidět buď i poznámky, anebo budeme používat úkoly, a to znamená úkol, protože ten úkol jsem dala pouze roli uh -huh. úklid, tak oni vidí připravit postýlku, vyměnit povlečení a tak dále. Takže já vlastně si tady i zaklikávám nově ty úkoly v tom denním přehledu. A teď jsme se dostali tedy k manažerským reportům a k tomu jednomu nastavení a předpokládám, že se nám chtěla ukázat, jak si ho nechat zasílat také na e-mail. Také zasílat na e-mail a zároveň jsem chtěla vlastně ukázat, že vy si to jednou nastavíte ty reporty hmm. a pak už na to nemusíte myslet. To znamená, já si řeknu, že vlastně chci to zobrazovat po měsíci, chci tam zobrazovat jenom vlastně jednotlivé ty jo, statistiku ADR a tak dále. A Jednou si označím a vyfiltruju nalevo to, co hmm. chci si nechat zasílat. Hvězdičku, což znamená oblíbený filtr. Dám uložit současný filtr. A tam si vlastně napíšu třeba přelé. Hmm. Dám si buď po měsíci nebo po týdnu. Pozor. A vy tam máte automaticky relativně k dnešku. Plus, minus, nul, kolik jste vlastně dali v tom filtru. Ale já si tam dávám a třeba tento měsíc, tak je nula. No. Jo. A předchozí jeden z pět tak já si dám přehled uh, minulý měsíc. Tak, opět se mi vlastně tady ukáže, že si znova můžu zaškrtnout to, co jsem tady v tom přehledu ještě třeba zapomněla hmm. zaškrtnout, hmm. uložím. Když si na něj naklik, uh, už ho tam mám uložený jako oblíbený, když na něj kliknu, tak vlastně se do něj vždycky dostanu a já si opět přes obálku nechám ten Jo, takže jednou vlastně to, jak z já se na to podívám, vlastně no. měl se ten koncept, řeknu si, co chci z toho, aby mi vycházelo. Jasně, denní report je jasný, ten denní přehled by měl jít na různé oddělení každý den a teď si řeknu, buď mu půjde den předem, to znamená, 9 večer mi půjde na ráno, abych prostě uh, si to mohli vytisknout, anebo půjde vše stranou, protože to je nejaktuálnější, pokud přijímám jako online rezervace i přes noc. A uh, pokud mám, uh, pokud mám přehledy jako manažer, no. tak chci souhrn strav prostě jednou týdně. Jestli hmm. přehled, jaký byly tržby třeba na denní bázi, ale pak takový to měsíční, tak si tady právě dám přehled za minulý měsíc, zakliknu přehled za minulý měsíc a nechci to posílat denně, ale měsíčně, vždycky první den v měsíci. Uh -huh. Jo, takže opět přes obálku. O těch reportech můžu mluvit hodiny, jenom vlastně každý jednotlivý report, vy si můžete, jo, finanční report, to znamená, zde najdete hotelové účty celkem. A průměrnou cenu, bez DPH, z DPH můžete si to vyjíždět vlastně po dnech, hodinách, měsících mm. a tak dále. A, a to si ty hodinové platí zejména u, u provozu jako wellnessového. Mm. No. Pozor, tady ty provozu bych asi dala a, a wellness nebo ostatní dny a ta a wellness nebo konference. Tak. A, a vědu si to opět, dám si filtr, vlastně současný filtr uložím jako oblíbený a nechám si posílat. Takže u, u těch reportů e, jsem chtěla jenom, abyste viděli, jak si je nastavuju, že si to můžu různě vyfiltrovat tak, jak potřebuju a potom, že se to můžu nechat zasílat. A co jsem ještě koupila do svých poznámek, že jsem zapomněla, je vlastně nastavení market kódu. Mm -hmm. Takže pokud chci klientelu nějakým způsobem segmentovat, a tak to, co vám přijde, že vlastně v reportu vidíte, kdo by přišel z jaký firmy, z jakého portálu, a kdo teda byl online a tak dále, ale nevidím, kdo už to byl. A vidím to jenom v kategorii hostů, mm -hmm. jak jsme si řekli, jestli to byly děti, jestli to byly seniori, jestli to byly dospělí, ale nevím, jestli to byly rodiny s dětmi, jestli to byly korporáti, jestli to byly... Já vím, kolik mi jednotlivá firma dělá, ale nevím, kolik mm -hmm. mi dělá celek jako korporáti, tak si dám nastavení, market kódy, přes plusku úplně standardně se tady napíšu prostě korporáti, vytvořím si ty market kódy, Market jako jsou korporáti, jako jsou firmy, jako jsou cestovky, můžu navázat na firmy, to znamená hosté, firmy, a vlastně každé jednotlivé firmě, kterou já si nahraju do Prévia, tak si k ní přidám market code, to znamená do detailu firmy, pokročilé, market code market code korporáti. Takže pokud mám firmu, kterou můžu navázat, cestovní kancelář navázat, tak je to jasné, jo? Ale pokud je to rodiny s dětmi, tak to já jako na ně se navážu, to bych musela navázat na databázi hostů, což je nejde. Takže já vlastně poprosím recepci. Podívejte se, kdo přijel, můžou to udělat i zpětně a dohoďte si tam ty market kóry. Takže oni prostě tam dohodí mladé páry, rodiny dětmi, senáři a tak dále. A potom já pak vidím zase reporty, manažerské reporty, rezervace, nastavím si. A můžu jibu... si je filtrovat podle těch market kóry. Přesně, podle těch market kóry. A vidím, kdo u mě byl, v jakém období a tak dále, opět posílat na e-mail. Takže za mě je to vlastně takový jako výcud uh, rychlý uh, schrnutí toho, co kde nastavím, co kde vidět, protože některé ty funkce vlastně jakoby, uh, to nastavení v právě zejména třeba těch mailingových, když to nejsou kampaně, to je hosté mailing. Mm -hmm. ta, to tam předefinovaný. Mm -hmm. To znamená, tady si nastavu předpříjezdový e-mail, po odjezdový a tak, který mi jde. A tak, tak to, takový to vlastně potvrzení, mm -hmm. když recepce nebo a, co mi odchází v Airpulsku a tak dále, tak to jsme se dneska ukázali. Jeně tím moc krát děkuji. Vám doporučuji si určitě pak ještě jednou sednout, minimálně jednou sednout k záznamu, zpomalit si ho, <laughs> vzít si kruce, papír a tušku nebo rovnou nastavení právě a projít a nastavovat spolu s námi pokud si v nastavování a vůbec v prací s prévě nejste jistí, doporučujeme vám využít našeho vypsaného školení, které se koná tady u nás v kancelářích v Praze. Školení vypisujeme na září, říjen i listopad. První školení, která nás čeká, je 16. září tady u nás od 10 hodin. Více informací o všech školeních najdete na našem webu www.previo.cz školení. Další školení je potom 23. září na téma online prodej. Obě dvě školení budou s Jančou, jestli se nepletu. A my vás zveme na další webinář, který bude opět první týden, první čtvrtek v měsíci, na téma automatizace. A dalším webinářem vás provede kolega Jardetík spolu s kolegou Petremarešem. My s Jančou vám moc krát děkujeme za pozornost. A budeme se těšit na další webinář. Naviděnou. Na viděnou. Na shledanou.